Nezdárek. Rohlíku? Ryba? Píčka? What the fuck? Ty máš na hlavě? Kaja s golem. Kaja Svatoš golem. Sorry, ty vole. A jde po tobě. Jde po tobě. Tohle nemá do něj. Ale co mám dělat, když on... To prdele. Do prdele, prostě jsem se skrčil do prdele. Do prdele, já běžím, to paparuje. Do prdele, what the fuck? Kurva. What the fuck? Papa. I see the blue for me and you. Pojď se ke mně. And I think to myself. What the is? Frodo. Bilbo. Ruda. Moc. What the fuck? Ty vole, ty jsi srap. Proč se rozbil, vole? Co jsem rozbil? Jsi rozbil ten slime block. Rozbil jsi slime block. No právě. Postav se sem, jak to zpátky. Ne díky. Jo, postav se Ty sem. mě zabiješ. Nezabiju. Když dát ten invincibility. Nemusím. Protože pak do tebe nemůžu uchát. Můžeš. Nemůžu. Zkus to. Nejde to, už jsem to zkoušel. Prdele. Ej kámo, ale se na mě. Ne. Tak jdu k tobě. Ne. Tak nic. Tak, počkat, 15 na fixy. Povedne se to. No co? Nějaký domeček, nějaký se takhle, dobré. Ježiš, to vypadá. Na Minecraft. Tak. Hej, to. Já jsem vytrhl kámošku, že tady je Heterobrine. To se šrabbe. Aha, my pořád natáčíme? Já ne. Jo, natáčíme. Já ne. Čusáček.